Milí přátelé jedlého bílí a kvítí, je hnusný lednový den. Den jako stvořený k tomu, abych vám předvedla, jak se vyrábí kulinární popel. Kulinární popel je úžasná kuchyňská surovina. Často se mě ptáte na to, jak to vzniká. Tak já vám to teďka předvedu. Doma vám pak ukážu, co se z toho dá udělat za vynikající sýr. Tak jdem na to. Tak tohle je moje ohniště a na to ohniště já dávám speciální kyblíček, který se používá jenom a výhradně na přípravu kulinárního popela. Dávejte pozor. Abrakadabra a máme to tady. Vidíte, že už v tom mám něco připravené. Jsou kusy rostlin, které se nikdy nedotkly země. No, začalo nám do toho sněžit, žádná sláva. Ale už to hoří. Přikládám do toho různé věci, které už ztratily svoji použitelnost v kuchyni. Tož jsme doma. Máme tady sýr. Vypadá takhle. A utěrku. Je potřeba ten sýr napřed trochu osušit, než ho budeme obalovat tím popelem. A nechá se to odpočívat na té utěrce. A za 12 hodin jsem zpátky. Tož moji drazí, tak už nám to pěkně oschlo. Budeme pokračovat. Tak, tady jsem si odsypala trochu kulinárního popele a budu ho na něj aplikovat cedníčkem, aby ho tam nebylo moc. Takhle se to zlehka pocukruje po všech stranách. Popel byl dřív normální konzervační činidlo. Já ho dělám z bylin, které už nechci prodávat, protože jim vypršela záruční lhůta. Takže já mám absolutně čistý bylinkový popel. Takhle to vypadá. A teď je potřeba dát to zrát do sena. Tadyhle to, co je zabráno příliš zblízka, je květináč, který je naplněný tím senem. A do toho se to normálně umístí. A ze zhora se to přikryje další vrstvou sena. Tak. Tak to bychom měli. Takhle se to nechá v tom květináči odpočívat na nějakém studeném místě, kde je pokud možno stálá teplota. Ukážu vám to na fotce, jak to vypadá. Protože podle vaší trpělivosti je potřeba nechat tomu 14 dní, 3 týdny, můžete zkusit i víc. To hezky vyschne a uzraje. Tak a přihlaste se k odběru, ať vám neuniknou žádná další videa ze života kytkožroutů. Sedmi krásky, pampelišky, ursej, růže, medovník, měsíčnice, ptačinec, hrdesno, kozlíček, Petr, klíče, fialky, mlčí mák a jahodník, kozí brada, locika, plicník, jazíček, kopretínka, jitrocel, hermánek a vřesovec, violka, len, čičorka, jetel, sivěnka, asfodelka, vesnovka, bršlice a popenec, dobromysl, mařinka, brčál, poměnka.